Stejně jako minule, tak i před tímto videem jsem dal možnost vám divákům si tipnout, jak se bude jmenovat dnešní video. Pochopitelně jste to měli jednodušší, protože tenhle nápad už jsem zmiňoval. Ti, co uhodli, se právě teď mohou vidět na obrazovce. Teď už vás zdravím u videa s názvem 7 míst, které z filmu neznáte, tedy další díl pořadu Magická sedmička. Dnes se teda podíváme do různých lokací, které jsme si my, co knihy četli, mohli převést do hmotné podoby v naší představivosti, ale filmaři tak ve své práci nikdy neučinili. Výběr je opět hodně subjektivní a věřím, že se určitě najdou i jiná místa, která by pro vás byla atraktivnější a budu rád, když své volby po zhlédnutí videa napíšete do komentáře. Teď už se pustíme do toho žebříčku. Nemocnice svatého Munga pro kouzelnické choroby a úrazy. V příběhu je několikrát zmíněna, především v 5. a 6. díle. Při útocích na pana Weasleyho a Katy Bellovou. Právě po onom útoku hada, který Harry viděl, jsou on i ostatní Weasleyovi přeneseni z bradavic na Grimoldovo náměstí 12, odkud se později vypraví do oné nemocnice. Ta je ukryta podobně jako veřejné vstupy na ministerstvo kouzel nebo vstupy pro návštěvníky. Konkrétně ke vstupu nutné u jistého obchodního domu firmy Berka a Máčel SRO ve výloze oslovit figurínu a ta vám umožní projít dál. Návštěvník se pak ocitne v atriu, kde mimo recepce nalezne obraz léčitelky a bývalé ředitelky bradavic Tylízy Derventové. Budova má pak přízemí a dalších 5 pater. V přízemí najdeme kromě recepce i oddělení nehody s kouzelnými předměty. První patro? Zranění způsobená kouzelnými tvory. Druhé patro, kouzelné infekce. Třetí patro, otravy způsobené lektvary a bylinami. Čtvrté patro, trvalá poškození způsobená zaklínadly. Páté patro, bistro pro návštěvníky a nemocniční prodejna. Harry se v této nemocnici samozřejmě objeví kvůli návštěvě pana Weasleyho. Kromě ní ale potká i Zlatoslava Lockharta, který si po zásahu paměťovým kouzlem v tajemné komnatě neuvědomuje kdo a kde je. Zvyk rozdávat autogramy mu ale zůstal. Na oddělení trvalá poškození způsobená zaklínadly později narazí i na Neville. Ten je tam se svojí babičkou. Byli tam na návštěvě u Nevillových rodičů, kteří přišli o rozum a řeč díky mučení Bellatrix Lestrangeové a jiných smrtijedů. Ti chtěli od nich vyzvědět, kde by se mohl ukrývat vy víte kdo. Bradavická kuchyně. Vlastně ani nevím, jestli je o ní nějaká zmínka ve filmu. Pokud ne, tak vězte, že je přímo pod velkou síní a pracuje v ní spousta domácích skřídků. Ti se starají celkově i o hrad a je jich v něm údajně na jednom místě nejvíce v celé Británii. Vstup do kuchyně najdeme v blízkosti mrzimarského sklepení a jejich společenské místnosti. Stačí se dotknout hrušky na obraze mísy s ovocem. Kuchyně je obrovská a nachází se v ní 5 stolů, přesně postavené pod kolejními a stolem učitelů. Jak už jsem řekl, v kuchyni pracuje přes 100 skřídků. Mezi nimi byly i Vinky, Dobby a poté, co Harry zdědil dům po Siriusovi, tak i Krátura. Harry kuchyni navštívil poprvé tehdy, kdy chtěli s Ronem Hermioně ukázat, že jsou skřídci v kuchyni šťastní a jí spožuz je nesmysl. Taková zajímavost, skřídkové se zapojili i do bitvy o bradavice a dokonce je v útoku vedl právě Krátura. Kavárna Madame Pacinkové. Možná některé z vás něco takového úplně zaskočí. Vždyť je přeci pochopitelné, že v knize Harry navštěvoval různé obchody a podniky a ve filmu to bylo vynecháno, protože ono to skutečně není důležité. Pro tohle místo ale platí drobná výjimka. Je to místo, které navštívil Harry s Cho na svatého Valentína. Je to místo pro zamilované bradavické páry, které je jedním z podniků v Prasinkách. By the way, v jiném vydání bývá nazýváno i jako kavárna Madame Pudinoškové. Je to stísněné malé místo vyzdobené kanýry a stuhami, na Valentína pochopitelně nechyběly srdíčka, růžová barva a andělíčci rozhazující zlaté konfety. Této kavárně se Harry dočká ovšem jen pěkného trapasu, řekne totiž Cho, že má schůzku s Hermionou, ta si to špatně vyloží a ono přitom šlo jen o článek do Inotéje. Společenská místnost Havraspáru. Kromě společenské místnosti Mrzimoru se Harrymu podařilo proniknout do všech kolejních místností. Do své hned první večer v Bradavicích, do Zmiozelské v 2. ročníku, aby vyslechnul Malfoje po vypití mnoholičného lektvaru, a na Havraspár si musel fakt počkat. Tam se totiž podívá až těsně před bitvou o Bradavice. Když se s Nevillem dostane přes Arianin portnet do komnaty nejvyšší potřeby, snaží se zjistit, co by mohlo být posledním vitálem. Jediný předmět spojený s Havraspárem je ale diadem Rowveny. Ten je ale ztracený už celá staletí. Harry se tak s Lenkou vypraví podívat, jak by měl tento diadem vypadat, jelikož ve věži její koleje je i bysta Rowveny. Místnost je popisována jako nejvzdušnější ze všech a tak je asi dobrá na přemýšlení. Zajímavostí je, že Havraspár na rozdíl od Nebelvíru a Zmiozelu nepoužívá pro vstup heslo. K průchodu slouží klepadlo s orlem, který vám dá otázku. Pokud na ní neznáte odpověď, musíte počkat, než přijde někdo moudřejší. Tím se zároveň učíte. No nevím, jak příjemné poučení by to bylo, kdybyste byli úplně poslední, kdo chce projít a neznali odpověď. Oslava úmrtí.
V tomto případě se jedná o malinkatou výjimku v žebříčku, fakticky se totiž tato party konala ve sklepeních Bradavického hradu a není nijak specifikováno, jestli je to některé z částí, které se ve filmu objevily. Přesto jsem se rozhodl oslavu úmrtí Nicolase de Mimsiho Porpingtona do tohoto žebříčku zařadit. Harry a jeho přátelé se této akcičky zúčastní v druhém ročníku, příliš se ale nebavili. Bezhlavá jízda, která si utahovala z Nikovy špatně useknuté hlavy, ještě ušla, jinak bylo ale sklepení cítit zkaženým jídlem, kterým duchové procházeli, aby si alespoň připomněli jeho chuť, a navíc se zde poprvé potkali cufňukanou Uršulou a to není příliš hezký životní milník. Gontova chatrč a malý visánek. Místo, kde žila Voldemortova matka i jeho otec. Jen každý trochu někde jinde. Malý visánek je vesnice, kde téměř všechno patřilo Redleyovým. Chatrč, ve které byl Roy Volgont, jeho syn Morfin a dcera Meropa, byla ovšem majetkem tohoto starobylého kouzelnického rodu, který ovšem už před mnoha lety rozházel veškeré své kouzelnické zlato. Jediným majetkem jim byl prsten s černým kamenem a medailonek, který patřil Salazaru z Miozelovi. Harry ani nikdo jiný fyzicky malý visánek mimo hřbitov nenavštíví v celé sedmidílné sérii. Jeho otisk v paměti pracovníka ministerstva kouzel Boba Ogdena ale pro Myslánku, Harryho a Brumbála postačil. V šestém díle Princ dvojí krve se Brumbál snaží Harrymu o Voldemortovi ukázat co nejvíce. V rámci toho mu ukáže vzpomínku, kdy jde Ogden konfrontovat Morfina, jelikož napadl Moodlu, právě onoho Toma Redla. V průběhu hádky vyjde najevo, že jeho sestra Meropa byla do Moodly zahleděná a proto ho Morfin napadl. Roy Vol, tedy jejich otec, pochopitelně synův čin omlouval. Několikrát Ogdenovi vysvětlil, z jak významného rodu pochází, jsem potomkem Salazara z Miozela. Načež mu ukáže oba budoucí vitály a celá situace se nakonec strašně zvrhne. Nepomáhalo tomu ani to, že Gontovi se mezi sebou bavili hadím jazykem a tak celá tato vzpomínka končí Bobovým útěkem z chatrče. Pokud chcete vědět víc, šestý díl je fakt dobré přečíst, i kdybyste neměli číst žádný jiný. Dům Hepzibi Smithové. No, to je to, o čem mluvím. Šestý díl je dobré přečíst. Tohle je totiž další vzpomínka. Tentokrát ovšem nepatří kouzelníkovi nebo čarodějce, ale malé skřítce Hawky. Ta pracovala u jisté Hepzibi Smithové, která byla ohromně bohatá, ale i ohromně tlustá. A právě v jejím honosně zařízeném domě se seznámíme s dalšími velmi zajímavými fakty. Díky jejímu materiálnímu bohatství k ní občas docházel Tom Riddle, který v tu dobu pracoval u Borgina a Berexe a scháněl pro ně výhodně vzácné předměty, aby je mohli přeprodat. Pro Hepzibu byl Tom velkým občasným zrušením a jelikož byl velmi pohledný, vždy se na jeho návštěvy těšila. Ta poslední se jí ovšem stala osudnou. Ukázala totiž své největší bohatství budoucímu nejhoršímu černokněžníkovi všech dob a právě tady on sám viděl dva ze svých budoucích vitálů. Medailonek Salazara z Miozela a pohárek Helgi z Mrzimoru. Pohár Hepziba zdědila a medailonek zakoupila právě u Borgina a Berxe, kde je za pouhý 10 galonů nechala Voldemortova matka. Voldemort se pochopitelně rozhodl, že předměty musí od Hepziby získat, a tak Hepzibu zavraždil. Narafičil to tak, aby to vypadalo, že skřítka Hawky svou paní omylem otrávila, když jí dělala kakao. Pokud se chcete celkově o zápletce dozvědět víc, doporučuji přečíst knihu, nebo si alespoň pustit video o vitálech na mém kanále. Tak toto byl můj výběr sedmi míst Harryho Pottera, které neznáte z filmu. Doporučuji ještě jednou si knížky přečíst, protože, jak už jsem několikrát říkal, opravdu hodně vám toho ve filmu uteče a některé souvislosti jsou nejasné. Bylo celkem složité vybrat pouze sedm míst, která ve filmu zásadně chyběla a, jak jsem říkal, bylo to hodně subjektivní. Po dlouhém rozhodování jsem se rozhodl nakonec vynechat například kabinet pana Filče, ve kterém se Harry ocitne v druhém ročníku a zjistí tam, díky dopisu, který Filčovi přišel, že je moták. Vynechal jsem například i opravdové bludiště, protože tak, jak ho znáte z filmu, tak opravdu tak v ohnivém poháru nevypadalo. Respektive vzhledově mohlo být podobné, ale nacházely se v něm různé nebezpečné potvůrky. Například Harry se tam potká se Sfingou, která mu dá hádanku. Pokud na ní odpoví správně, může projít, pokud odpoví špatně, zaútočí, anebo nemusí odpovědět vůbec a vybrat si jinou, delší cestu. A těch míst, které jsme ve filmu neviděli, by mohlo být samozřejmě daleko více. Proto budu rád, když se svým osobním žebříčkem nebo například s jedním konkrétním místem podělíte dole v komentářích. Budu taky samozřejmě rád, pokud mi sem napíšete návrhy, jaké video byste chtěli vidět příště, a to buď v pořadu Magická sedmička, Potrova hodinka, anebo jestli máte nápad na nějaký úplně jiný formát videa, rozhodně mi ho dolů napište. Teď už vás můžu poprosit jen o like a odběr na tento kanál, protože to je přesně to, proč my youtubeři to děláme.
a mně nezbývá než doufat, že se společně uvidíme u nějakého dalšího dílu Magické sedmičky, Potrovy hodinky, Let's Play, anebo snad nějakého úplně jiného a nového videa.